Chceš mít doma klid? Chceš jít s klukama na pivo? Nebo žehlíš nějaký průšvih? Tak si tu správně, ale hlavně dávej pozor. Ahoj, já jsem Dominika a dnes si spolu uvaříme vepřovou panenku sous vide. Nejdříve si očistíme vepřovou panenku. Odstraníme blány a přebytečný tuk. Potom ji osolíme, opepříme, přidáme prolisovaný česnek a potřeme jemnou vrstvou hořčice, aby dostala výraznější chuť. Takto připravenou panenku dáme do sáčku a zavakujeme. Následně ji vložíme do hrnce s vodou vyhřátou na 57 stupňů a necháme ji tam 1,5 hodiny pomalu vařit metodou sous vide. Díky tomu zůstane maso krásně šťavnaté a dokonale propečené. Po 1,5 hodině panenku vyndáme z vodní lázně a necháme ji krátce odpočinout. Poté ji osušíme papírovou utěrkou a zprudka opečeme na rozpálené pánvi ze všech stran, aby získala krásnou zlatavou kůrku. Nakonec ji necháme pár minut dojít, nakrájíme na plátky a podáváme. Výsledkem je šťavnaté maso s jemně růžovým středem a výraznou chutí. Pro další videa dej odběr a like, ať ti nic neuteče. Tak ahoj.